Takže ahoj, já vás vítám u tohoto videa a tady to video není s pečebákama, ale se Star Stable Online. Asi někteří z vás víte, co to je. To je prostě taková hra o koních a je to strašně zábavný, takže kdo by si chtěl se mnou zahrát, určitě můžete. Já doufám, že se vám toto krátké video líbilo a ahoj! Jinak takhle se tady jezdí. Takže vám kousek cesty ukážu. Plníte tu různé úkoly, je to prostě úplně bombová hra. Doporučuju vám si ji zahrát a stáhnete si to normálně. Na internetu je to zadarmo, můžete si koupit Star Ridera, no. Ale já ho nemám. Protože já ani nevím, jak se to dělá. A děkuju, že mi to LPS Termitek ukázal, jak se to stahuje. Takže děkuju a ahoj, určitě si to zahrajte.